den, vážení diváci. Vítáme vás u zpravodajství 23. týdne roku 2022, které pro vás připravil tým Strakonické televize. Dům pro seniory v Sousedovicích navyšuje kapacitu. Kniha Kateřiny Strnadové je na světě. Fotbalisté junioru přivezli z Čimelic 3 body. Domov klidného stáří v Sousedovicích bude mít s novou přístavbou zvýšenou kapacitu o 12 lůžek. Dům klidného stáří svaté Anny v Sousedovicích vznikl přestavbou a přístavbou budovy staré školy. Základní kámen byl položen v únoru 2003 a provoz domu pro seniory byl zahájen 24. května 2004. Všechny zájemce o bydlení v domově rodinného typu s příjemnou zahradou a v tichém prostředí malé obce už dávno nelze uspokojit. Takže jelikož náš domov slaví 18 let a už je dospělý, tak jsme si řekli, že by si zasloužil nějakého sourozence. A vlastně podařilo se nám zrealizovat projekt, který ve mně zrál už 5 let a na který se nám podařilo teďko sehnat první peníze z Ministerstva práce a sociálních věcí. Ten projekt byl dnes představen, kapacita domova se zvýší celkově o 12 lůžek, zmizí 4lůžkový pokoj a lidi už budou bydlet pouze 2lůžkových a 1lůžkových pokojích. Novou přístavbu domu klidného stáří představili jeho obyvatelům a narozeninovým hostům architekti Martin Panský a Iveta Nováková ze Strakonického ateliéru. Takže zadání bylo navrhnout přístavbu pro stávající domov důchodců v Sousedovicích. Přístavbu se sledovalo vlastně navýšit kapacitu ubytování ve stávajícím domově důchodců a vyřešit stravování pro celý provoz. Momentálně stravování probíhá formou dovážky, další služby typu prádelna a podobně se taky řeší takhle subdodavatelsky. Ředitelka domu klidného stáří je od samého počátku Olga Medlínová, která je přístavbou nadšená. V nové přístavbě budou mít z těch jednolůžkových pokojů východ přímo na balkon, což byl takový můj sen. V té přístavbě vznikne lůžkový výtah, takže budeme mít možnost svést lidi i s lůžkem ven, vyvést je na zahradu. V přízemí vznikne veliká jídelna, která bude mít otevírací okna přímo na zahradu a bude rozdělitelná vlastně na 3 části. Lidi tam budou mít i svoji kuchyňku, budou tam moct vařit, péct s našimi asistentkama, což se tady dělá za bojových podmínek v jídelně a peče se v naší výdejně obědů. Takže i tím vlastně vznikne další možnost pro ty lidi pro vyžití. Přestože parcela kolem domova klidného stáří není velká, nebudou jeho obyvatelé novou přístavbou ochuzeni o zahradu. Ta přístavba bude napojena v této části, vlastně a bude zasahovat až na konec zahrady. O zahradu ale lidi nepřijdou, protože my zrušíme parkoviště na návštěvy, přesuneme ho jinam a protáhneme zahradu až k silnici, takže zahrada zůstane zahradou, aby jsme tam měli příjemné posezení. O to lidi nepřijdou. Projektovou dokumentaci, vybrání dodavatele stavby a získání stavebního povolení mají v plánu do konce letošního roku. Potom v příštím roce se počítá se zahájením stavby s předpokladem, že mi vyjde další dotační program, o který teď budeme žádat a tu stavbu dofinancujeme, protože z rozpočtu 36 milionů máme zatím 16,5. Takže teď budeme podávat druhý projekt na 20 milionů. Takže doufáme, že s boží pomocí to klapne a že teda v příštím roce by se stavba rozjela a do konce roku 2024 bychom měli kohoutovat. Pro dům klidného stáří v Sousedovicích je významná i spolupráce s městem Strakonice. Proto mezi narozeninovými hosty nemohl chybět strakonický starosta Břetislav Hrdlička. Ono se to moc tak nějak neví nebo nevnímá. My dáváme na ty sociální služby, charity různý a takovýhle věci docela dost peněz. Jako řekl bych, že je to v řádech milionů, ale nikde se to neprezentuje jako nějaká celková sociální činnost a podporujeme i takový domovy, jako je domov klidného stáří v Sousedovicích, protože i tady jsou strakonický klienti. Spokojenou obyvatelkou domu klidného stáří v Sousedovicích je 88letá Jiřina Jirásková. Já už jsem tady přes 3 roky, jo, a musím říct, že jsem spokojená, jo, protože je tady pěkný prostředí a hlavně teda je
velice hodná paní ředitelka, jo. A potom jsou všechny tady zdravotní sestry a ty, co nás obsluhují, tak jsou všechny hodný, vstřícný a nemáme žádný problémy, jo. Jsme tu spokojení, jo. Až někdy teda na ty obědy, který teda jako musíme jíst to, co nám dají, jo. Si nemůžeme vybírat, ale jinak ano, jinak jsme tady spokojení a myslím, že je to tady dobrý domov. Paní Jirásková má zálibu v luštění křížovek a ráda dělá náramky, které rozdává jako dárečky pro radost. Členové její rodiny v domově často navštěvují. Jo, s rodinou jsem velice spokojená, mám tady vnuka, jo, tak ten se mi věnuje moc a dcera taky. Takže nemůžu si stěžovat, opravdu jsem spokojená tady. Přestavba domu klidného stáří v Sousedovicích, po které dojde k navýšení kapacity ze současných 30 lůžek na 42, je naplánována za plného provozu. Po dvouleté covidové odmlce se do Strakonic vrátil protidrogový vlak. Jedná se o projekt oceněný mnoha evropskými cenami, který zejména starší děti účinně varuje před nebezpečím návykových látek. 90-minutový program protidrogového vlaku na Strakonickém nádraží byl určen žákům 6. ročníků základních škol, které upozorňoval na nebezpečí návykových látek. V odpoledních hodinách si vlak mohla projít i ostatní veřejnost. Vlak přijel do Strakonic na pozvání městské policie, která jeho návštěvu po schválení radou města zaplatila ze svého rozpočtu. Který vlastně jakoby domově těch feťáků, jo? Já už nemůžu. Potřebuji si šlehnout nebo se zbláznit. Ve Strakonicích se uskutečnil slavnostní křest autobiografické knihy Kateřiny Strnadové-Lebut s názvem Pokoj číslo 9. Kniha vypráví příběh očima matky, jejíž 16-letá dcera onemocněla autoimunitní encefalitidou. Pokoj číslo 9, místo boje, ale i velké lásky a naděje, tak byla pojmenována i kniha Kateřiny Strnadové-Lebut. Mapuje bolestný příběh rodiny, která nestratila naději. Kniha nepopisuje pouze nemoc, kvůli které tehdy 16-letá Karolína postupně přestávala mluvit, ztrácela paměť a nakonec i svou osobnost. Poukazuje také na to, že vždy existují cesty, jak se odpíchnout ze dna a znovu se nadechnout. Tak samozřejmě, to téma v knižce není jednoduché. Je to o nemoci, je to o zoufalství. Prostě je tam můj příběh prožitý mnou a mojí rodinou. Ale nechtěla jsem, aby to bylo jenom v tomhletom negativním smyslu, i když dcera se uzdravila. Ale proto jsem chtěla i tam dát tu naději a vlastně ukázat, že ať má člověk jakýkoliv problém, tak vždycky se z toho nějakým způsobem dá dostat. Samozřejmě záleží na tom člověku, jestli najde tu sílu a najde ty pomocníky, kteří mu pomohou. Než byla kniha vydána nakladatelstvím Pointa, ušla autorka dlouhou cestu. Od hledání sponzora až po samotnou realizaci. Z začátku jsem ji ani nechtěla napsat česky, protože jak bydlím v Belgii, tak vlastně jsem spíš byla orientovaná na tu francouzskou část, a kde jsem velice aktivní na skupině na Facebooku právě pacientů s touto nemocí. A tak jsem ji napsala vlastně francouzsky a teprve potom mi došlo, že vlastně já ji můžu přeložit česky. A tak potom vlastně přišel i tenhle vývoj. A teď je zajímavý, že ona vyšla vlastně dřív v Čechách, než vlastně v Belgii ve francouzštině. Ale na to se teď vrhnu taky.
Autorka v současné době žádnou další knihu neplánuje. Nadále se však bude věnovat svým malbám, které mohou návštěvníci vidět v prostorách Forton Deco ve Strakonicích. Témata jsou různá. Maluju třeba anděly, protože zrovna ta zkušenost s dcerou mě k ním dotáhla, nebo vlastně se to najednou objevilo, takže maluju anděly. Maluju tady třeba na té výstavě jsou Strakonice, motivy Strakonic, ale asi nejradši mám prostě tu abstrakci. Vydání knihy bylo pro Kateřinu Strnadovou Lebuc splněným snem. Já jsem si splnila svůj sen. Prostě je to sen, který jsem dotáhla do konce, ač to byly opravdu porodní bolesti, ale moje páté dítě se narodilo, já jsem za to hrozně vděčná. Moc děkuji všem, kteří na tu knížku přispěli. Bez nich prostě by nevyšla. Kniha je nyní v nabídce kamenných i internetových knihkupectví. A pojďme ke sportu. 27. kolo krajského přeboru Ondrášovka přineslo změny na čele tabulky. Vůbec poprvé se na první místo dostal Osek, který vyhrál v Rudolfově a odsunul Český Krumlov na druhou příčku. Strakonický junior doma prohrál s Olešníkem 0-1 a po 27. kole je na 9. místě tabulky se 34 body. Trenér junioru Luděk Cimrhanz mladší musel kvůli početné maroce improvizovat a do sestavy nasadil hned 3 dorostence. K zápasu s Olešníkem řekl. Přijel třetí mančast tabulky, takže jsme očekávali kvalitu. Věděli jsme, že mají ve svým středu Lafatu, který byl zraněný, teda s tím se rozhovor dělali. Já si myslím, že jsme v té sestavě, které jsme nastoupili, zase jsme dali šanci hodně mladým hráčům, kteří získávají ostruhy a příštím roce by se měli zapojit do toho A týmu. Tak si myslím, že jsme podali celkem zodpovědný výkon v prvním poločase, bránili jsme remízu 0-0 v poločase. Hosté ve druhém poločase přidali a 10 minut po přestávce vedl Olešník 0-1. Potom v závěru jsme to otevřeli, soupeř dostal šanci z pokutového kopu, kterou neproměnil. My jsme měli potom tlak, soužili jsme v obranu, chtěli jsme se aspoň o ten bod poprát, no, pak tam byl takový zákrok, který možná zaváněl penaltu ke konci, bohužel rozhodčí to tak neviděl a proto si hosti odvážejí výhru. No. Chtěli jsme sáhnout aspoň po bodu, že té tabulce by nám to trošku pomohlo v posunu zase. V závěru utkání za potlesku diváků nastoupil za Olešník slavný český fotbalový útočník a bývalý reprezentant David Lafata, který po skončení profesionální kariéry zakotvil v jižních Čechách, kde s fotbalem začínal jako žáček. Využili jsme jeho přítomnosti ve Strakonicích a požádali ho o zhodnocení nejen zápasu, ale i současné úrovně jihočeského krajského přeboru. Já si myslím, že jsme jako zaslouženě vyhráli, že Strakonice nebo domácí pak měli jednu takovou ošmetnou situaci na začátku té druhé kůle, ale my jsme těch šancí asi měli víc, kdyby jsme proměňovali, tak jsme to mohli dohrát víc v klidu, ale jsme rádi za 3 body, protože minule jsme ztratili doma, takže jsme spokojení. Nicméně k hráčům junioru se vyjádřil pochvalně. Ale musím říct, jako domácí sympatický výkon a hezký areál, myslím, že tak by to mělo být. Skeptičtější už David Lafata byl k současné úrovni krajského přeboru. Já musím říct, že myslím si, že jako když jsem začal ten první, že to bylo asi nejkvalitnější. Teď nevím, jestli to je tím covidem, nebo to, já to vím u nás, taky to dáváme horko těžko dohromady a ty manšafty, co přijíždí k nám, tak si myslím, že jsou na tom podobně, když takhle slyším a řekl bych, že celkově to jako ta úroveň jde dolů. No. Ve 28. kole zajížděl A tým do Čimelic, kde v prvním poločase prohrával 0-2. Ve druhé půlce se ale strakonickým fotbalistům podařilo zápas otočit na konečných 2-3 a domů si zaslouženě odvezli 3 body. A to je z našeho televizního zpravodajství 23. týdne vše. Strakonická televize vám přeje krásné léto plné výjimečných kulturních zážitků.